Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z, a po dlouhé době si opět představíme nějakou tu hru. A nějakou tou hrou je Project High Rise. Cože to je Project High Rise? Ptáte se? Zřejmě, asi, jinak byste na to video neklikali. Je to strategie, je to simulace, je to tycoon, něco, co už pomalu vymřelo v posledních letech, ale opět se zase dostává do popředí, opět nabírá tento žánr nový dech a objevuje se v dalších a v dalších variacích. Project High je budovatelský simulátor mrakodrapu a vlastně i manažerský simulátor, kdy musíte zastat roli manažera dané budovy a uspokojit tak všechny, všechny řekněme, podnájemníky. Tak, Pojďme se podívat na to, co tady vlastně máme. Mimochodem, hra je od společnosti, od vývojářského studia Somasim. To za sebou toho příliš zasto, zase nemá. Myslím, že jedinou to, nějakou z her se kterou jsem se kdy setkal toto studie, je 1849, nebo viděl jsem to někde na, na, na Steamu, nebo nějaký video možná jsem z toho viděl. Díru do světa to neudělalo, ale Project High Rise to už je jiná písnička, to už díru do světa pomalu dělá a je to rozhodně něco, co všechny fanoušky Tycoonu a strategií a simulací a manažerských her mělo zajímat. Hra se objevuje na Steamu za 20 euro, bez centu. A to je cena taková zvláštní, protože velkým fanouškům Tycoonu a simulací bych to doporučil za tuhle cenu někoho, koho to úplně tak nebere, ale rád by si to zahrál, tak bych mu doporučil si spíš počkat nějakou slevovou akci, kde by ta cena pro ně mohla být přívětivější. My jsme tady na hlavní obrazovce, máme tady asi první, co by vás mělo zajímat, když na tohle kliknete, kromě možná options, kdyby vám náhodou něco nefungovalo, tak je tutorials. A tutorials jsou skvěle udělaný, nejsou to žádný texty, nejsou to žádný videa, prostě hrajete, což je taky fajn a už Občas, občas se to prostě nevidí, takovýhle tutoriál, ale je dobře, že to tady je. Prostě máte to rozdělené do několika kategorií. Každá kategorie vám vysvětlí přesně přesně nějakou danou věc a je to v podstatě kratičká mise, kdy máte dosáhnout nějakých úkolů a tím se naučíte v podstatě základy Project High Rise. Tak dále jsou tady mody, žádný zatím nemám. Je to spojený s workshopem na Steamu, takže určitě moderská scéna se na tom vyřádí, protože si tam dají až už kromě skinů, tak dají přidávat i nějaké nové mechaniky, což rozhodně tu hru nějakým způsobem posune zase na nový level. A options, options můžete vybírat kromě jazyk, tady myslím, že v češtině není, není, takže to bohužel leda, leda prostě se naučit anglicky hold, ale to už je snad dneska samozřejmost. A Uh, ještě jsou tady formáty různý. Grafika, můžete to hrát uh, jenom full screen, full screen nebo window. Myslím, že tady nejde borderless window. Což je škoda, což by mohlo být. Kvality, rozlišení, a, a, a zvuk, jenom music effects. Není tady žádný master sound, nic takového tady není. Uh, Klávesy vyložení úplně nepotřebujete k téhle hře, maximálně tak jako na zrychlování a zpomalování času nebo případnou pauzu. Tak to je zhruba vše. Tak, máme tady novou hru, nová hra je v podstatě sandbox. Můžete si vytvořit takový vlastní sandbox, kdy si pojmenujete, jak se to bude jmenovat, což tak většinou bývá, když se něco pojmenovává. Vyberete si obtížnost a vyberete si velikost nebo rozměr toho vašeho políčka v tom, zastavěném městě, protože, jak jsme říkali, je to simulace stavění mrakodrapu, takže jdete spíš nahoru než do šířky a tomu taky odpovídají tyhle ty různé jakoby, pozemky, které tady máte na výběr. Určitě si myslím, že by tohle se mohlo být jedna ze součástí modů, že by se dalo nějakým způsobem jako rozšířit tyhle ty možnosti. A, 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 a pak můžete hrát scénária, to je myslím, že známý všem, kteří hrají nějaký Tycoony nebo tyhle ty věci, kdy my si to, znamená že jsem naposledy hrál Planet uh, Coaster, tak tam je to podobně. Máte buď to sandbox, kde si děláte, co chcete a můžete vymýšlet v šílenosti a hrát do Aleluja. anebo máte se, uh, nějaký scénáře, který mají uh, pevně daný úkoly a ty plníte. A za to, jak je splníte a kolik jich splníte a jak moc dobře je splníte, dostanete nějaký hvězdičky. Tady v tomhle případě to vypadá něco jako medaile. Já vám teda upřímně zahráno jenom dvě hodiny, což si osobně myslím, že je strašně málo na nějaký tycoon. A přesto jsem se rozhodl udělat představovací video, což je teda docela odvážný, si myslím, ale uh, pojďme se podívat na to, co já tady mám rozehraný. Tahle pro mě pro mě tajkuny mají, mají dvě fáze. Ta hra s tou hrou vlastně máte dvě zkušenosti. Ta první je ta zkušenost toho objevování a ty počáteční vlastně toho počátečního hraní, kdy nevíte úplně ještě přesně, jak co všechno funguje, teda pokud jste takový ty blázni, který si předtím, než ta hra vyjde, oni načtou úplně všechno, a pak uh, to hrajou. Že? To je něco jako když jdete do kina a předtím si přečtete všechny spoilery, a pak z toho máte úplný prd Teda, Ale ta první fáze toho objevování, nikdy nevíte úplně, jak co funguje, tak uh, ten váš mrakodrap, ten váš zábavní park, ta vaše nemocnice, cokoliv, co v tom Tycoonu se dělá, tak uh, nebude nikdy ideální. Jo? Bude, to vždycky, bude to vždycky nějakým způsobem podivný, bude to nějakým způsobem uh, úplně ne tak, jak by to mělo být, jo bude to, bude to mít prostě špatně postavený. No, a pak je ta druhá fáze. Já tady zatím teda kecám, nic nedělám, protože, jak si můžete všimnout, tak nemám žádný peníze a jsem v mínusu, takže to jsem si zrovna udělal fakt dobrou, dobrou tady ukázku <laughs> pro vás. Už by proč jsem to vypl pod těch dvou hodinách, protože jsem v mínusu. <laughs> ne, ale uh, pak je ta druhá fáze tý, toho tykunu, té hry, kdy vlastně už víte, jak to funguje. A ta hra se vlastně dostává do té fáze, kdy vy máte nějaký svůj ideální stav a ideální představu o tom, jak to hrát. A když si to řekneme třeba tady, tak že stavíte, máte ze začátku nějaký určitý daný počet peněz, řekneme 5000. A teď víte, že ten nejideálnější způsob, jak to zahrát, je, že z těch 5000 utratíte třeba za tři kanceláře, jednu restauraci a dva byty. Jo? A pak počkáte, až vám zase nabídou peníze a v následujícím kroku zase víte, že nejlepší je teďka postavit další tři kanceláře a rozšířit třeba nějaký, tady tady, tady jsou skenry. My to mimochodem posunout, čiž tady, tady zbytečně nečekáme celou noc. Ja, takže to je taková ta fáze těch tajkunů, kdy jakmile už toho máte nahráno fakt hodně, tak uh, ta hra jakoby ztrácí ten prvek toho překvapení a toho objevování, ale získává ten prvek toho, že ji prostě umíte hrát líp. Já osobně mám radši tu první fázi, kdy objevuju a zjišťuju, jak se to dělá, jak se to staví, jak se to hraje a dost často mě pak ta hra trošku přestává bavit, jakmile už vím, že takhle a takhle je to nejlepší. No, nám tady proudí, pojďme se podívat, co tady vůbec máme. Máme tady náš mrakodrap, Tak si můžeme to oddálit, takže, uh, jak jsem říkal, ono to není úplně moc že, do šířky, ten náš markodab. to je všechno. Já se nemůžu posunout doleva ani doprava. Tady máme jednu hranici, tady máme druhou hranici. Já už vlastně mám skoro rozšířeno na maximum. Takže, když se podíváte, tak ještě tady, tady můžu postavit. Doprava už nemůžu, doleva ještě můžu kousek. Tak. Ale nahoru, nahoru, doktore, nahoru, můžeš stavit až, až, až do výšky, jsme zase přehnali trošku, jsme zase moc vysoko, ne? Nebo ne? Tady, do výšky 9. 50. patra. Tak, skoro 60 pater můžeme postavit v obrovskou budovu. V obrovský mrakodrap. máme zatím, kolik máme vůbec pater? Šest pater, jenom 6 tady činžák pomalu. A, a, můžeme stavit, řekněme, takhle několik věcí. Tak, nebo pojďme, si, pojďme se podívat na to, Uh, jak se to v podstatě dělá. Tak, vy ze začátku stavíte tyhle základní bloky, tyhle základní nějakou místnost nebo nějaký prostor. A do toho prostoru pak můžete vložit další věci. A těma dalšíma věcma jsou třeba kanceláře, byty, nějaké restaurace, kavárny, tady máme pizzerku, a případně tam můžete vložit tyhle administrativní záležitosti, jako je k, v tom se myslím, že kurýr. Haha, jsem v mínusu, super. <laughs> došly mi peníze, tady mi to dává tip, došly mi peníze, Zvažte podepsání dalšího kontraktu s městem, abych dostal nějaký peníze dopředu. To, to jsou věci, k kterým se dostaneme. Tyhle tohle video možná bude dlouhý, protože tady je spousta věcí, které bude potřeba pokrýt. Tak uvidíme, jak to zvládnu rychle vokecat. Bla, bla, bla. Já to zpomalím. To zase nejde úplně rychle. Takže nějaký administrativní budovy tam můžete postavit, protože každá ta Jakoby, ty, ty základní věci jsou kanceláře a byty, kanceláře a byty a ty mají nějaké potřeby, kanceláře mají potřeby třeba, že abyste přilákali lepší nájemníky do těch kanceláří, abyste tam měli nějaký šmečka, který prostě nebudou platit eh, moc vysoký nájemný, že budou takový, eh, budou prostě držgrešle a nemůžou si nic moc dovolit, tak abyste se mohli, eh, abyste mohli přilákat nějaký větší eh, firmy, který vám zaplatí víc na tom nájemným, tak potřebujete nějaký služby jim nabídnou. Že? A těma službama je třeba kurýr, těma službama je třeba kopicentrum, těma službama je... To je zhruba všechno, víc tady myslím, že nemám teďka. Nějaká ještě tam je administrativní někde budovat, tady tohle to, len z toho potřeby kancelářský. Jo? A čím víc tělen z těch, jakoby místností, tělen z těch služeb máte, tak tím lepší a dražší firmy eh, Přilákáte. To znamená, já mám tady zrovna jeden prostor neobsazený z těch kanceláří. Když na něj kliknu, tak tady se mi objeví nabídka všech možných kanceláří, které já můžu, nebo všech možných zájemců, kteří se o tuhle pozici hlásí nebo by měli zájem o tohle místo, o tohle prostor v mý, v mý budově. Tak když se podíváme na ty insurance offices, což si myslím, že pojistní kanceláře, tak. Uh, já si je teďka nemůžu dovolit, protože nemám prachy, že jo. To stojí stovku to postavit a já mám minus 446, což je docela milé. A mám taky pocit, že se mi to nezlepšuje, teda ty prachy. Já bych si musel vzít buď to půjčku, anebo zkusit se podívat na ty kontrakty. No. Uh, a tyhle, jste, jak vidíte, tak Pace Rent platí mi nájem 85 dolarů za den. Jo? A jediný, co po mně požaduje, aby měl elektřinu, což je docela jako logická věc, logická záležitost, že aby se mohl svítit a otevřít si třeba počítač nebo něco takového. No a elektřinu máme tady a to jsou další věci, které potřebujete ve svém baráku zavíst. Potřebujete zavíst elektřinu, potřebujete zavíst telefon, potřebujete zavíst kabelovku, vodu a plyn. Samozřejmě nejzákladnějšíma věcma jsou elektřina a voda, Posleze plyn a telefon a až nakonec mám ke pocit, že to je teďka kabelovka. Jo? Voda a plyn jsou, se nám rozflákal výtah, už to tady zpravuje mechanik, jsou důležitý pro uh, byty a elektřina telefony jsou důležitý pro tyhle kanceláře. My si to můžeme podívat tady na rozvody. Tady máme elektrický rozvod, jak vidíte, tak uh, tohle je v podstatě, tady máme tu naši základní nějakou rozvodnu, tohle to je uh, jsou jakoby elektrický spoje, odteď se to všechno vede a tohle určuje, kolik kolik vlastně kolik kanceláří nebo bytů můžete mít, aby to zvládl ten rozvod. Takže máme malý, střední a největší. Jo? Malý jsou nejlevnější samozřejmě, ale zvládnou jenom 10 těch přípojek, to znamená jenom 10 kanceláří nebo 10 bytů. Uh, pak je střední, to už je drahá, to už stojí 2000 dolarů oproti 250, ale zvládne už 50, jo? takže ono se to poměrově, poměrově samozřejmě vyplatí, víc koupit u lenstu, ale samozřejmě 2000 je docela dost peněz. A pak máte úplně tu největší, to zvládne 150, že, ale to je teda mega drahý. No. Pak máte vodu a jak vidíte, tak voda je v podstatě potřeba jenom tady k bytům a k restauracím, nebo k, tím, k týhle větší restauraci. Tyhle bystra evidentně nepotřebují umývat nádobí, takže vodu nepotřebují. Saky <laughs> nedivím, že tam nikdo nechodí. No, pak máme plyn, opět pouze k bytům. Telefony, jak vidíte, tak sem už jsou připojené telefony a tady můžeme nádherně všimnout, že tohle jsou ty levnější kanceláře a ty po mně nic nepožadovali. Ty chtěli jenom elektřinu. Jo, dejte mi elektřinu, jsem spokojený, šťastný, happy, budu vám platit těch 85, 90, 95 dolarů denně. Jakmile ale už chcete přilákat trošku někoho, kdo by vám zaplatil 120, 150, 160 dolarů denně, tak potřebujete telefon mu tam připojit. No a k tomu slouží tyhle ty naše přípojky tady. No a kabelovku myslím, že ještě nemám u nikoho, jasně, protože to ještě nikdo nepožaduje. A plyn máme tady u těch těch bytů. A byty po, požadují, myslím, že plyn taky jako vy v základu, teda kromě tohohle. Proč tady, nemám, proč tady nemám plyn? Že mi někdo vysvětlil, proč tady nemám plyn? E, jsou spokojený. Oni nechtějí plyn, aha. Dobře. Proč nechcete plyn? Protože to je základní byt, ale základní byt je tohle a já tam plyn mám. Proč tady mám plyn a tam? Já jsem zavedl, nezavedl, tady mám nový. A, ah, jasně. Vy máte dva, zatím, já mám zatím k dispozici dva druhy bytů. Jo, máme Basic, už mám tři dokonce, ale měl jsem dva, když jsem to stavěl. Basic Studio a Deluxe Studio. Basic Studio, tím stačí elektřina voda, Deluxe studio už potřebuje i plyn, jo, potřebuje hlavně tady, máte pak další nějaký e, preference, které oni požadují, nebo oni jsou pak šťastnější, to tady hraje taky velkou roli, jo, spokojenost těch nájemníků. A e, tyhle byty, tyhle deluxe byty požadují, aby byly ve vyšších patrech, nesnášejí příliš hlučné oblasti a nemají rádi, když to smrdí jo, to, to, chápu, prostě já taky nemám rád, když to smrdí, jo, a jasný. A, a, a proto, jsem, proto jsem tady trošku takhle přesunul, protože každý pak byt ještě požaduje, aby měli odpadkový nějaký sběrný místa nebo nějaký koše, kontejnery na patře, jo, aby nemuseli někam jezdit z patra do patra, tak požadou tyhle ty sběrný místa na patře. Takže tady máme. Ty se pak svážej sem. Takže to jsou služby, které poskytujete zase těm bytům. Jo? Tady máme pak instalatéry. Tady máme pak mechaniky. Mechanici zpravují tyhle ty výtahy. Jasná to nějaký kopírky tyhle ty věci. Instalatéři bytům spravují samozřejmě vodu a evidentně tam, tam nemají záchod asi žádný, tak záchody taky nespravujou. Ne Každopádně spravují byty. No, Tady máme další službu pro ty kanceláře, a to je voda, že jo, protože některý ty byty, Anky, pojď tady třeba. Jasně, tenhle ten byt, tenhle tenhle te, ten kancelář požaduje, kromě elektřiny, telefonní linku a požaduje kurýrní služby a chtějí mít uh, lahovou vodu, jo, chtějí mít takový ty obrovský uh, demižony, taky ty lahve s tou vodou v těch, uh, aby, si, aby si mohli natočit, tak to máme tady, jo, tady čtyři týpci a už tady Tři, tři holky teda jsou silný, tak to je super, tak Borec maká za kasou a tři holky to tady rozváží, no tak to je, to je dělba práce. Teda. <laughs> no A samozřejmě je strašně důležitý, jako v každém tohle z toho a manažerských hře, vyvážit to množství uh, příjmů a výdajů. No. K tomu vám tady slouží, tady máme peníze a tady vidíme... Jak, jak, jsme na tom. Takže z nájmu bereme 5800, údržba nás stojí 6340 a jsme v minusu 446 a jsme v minusu 540 za den, což je docela prekérní situace. A já teďka přemýšlím, co s tím udělat. Protože 540 je docela dost Samozřejmě se nabízí věc si půjčit a investovat do nových věcí a tím zaplatit vlastně jakoby tímto nějakým způsobem kompenzovat, A nebo druhá možnost je něco zbourat v podstatě, něco, co vám žere peníze. Vy si můžete kliknout pak na každou takovouhle, tuhle, třeba tahle restaurace, tak tahle restaurace je nějaká rodinná pizzerka, a podává obědy a večeře. To je další věc, která je poměrně důležitá. Jo? Každý ty lidi má nějaký jiný preference. To znamená třeba lidi v kanclu chtějí hlavně v oběd. Takže když nebudete mít v baráku restauraci, která podává obědy, tak jste v háji. <laughs> Nebo spíš oni jsou v háji, ale tím pádem je vypře, nebudou šťastní a budou odcházet. Zase naopak lidi, kteří jsou v bytech, jsou přes, že, přes den pryč, jsou někde v práci, kde si teda dají ten oběd, ale když přijdou domů, večer, tak chtějí večeři. Oni jsou líní si uvařit, evidentně tady. Tak uh, potřebují tady v tom baráku nějakou, nějaký místo, nějakou provozovnu, která jim udělá večeři. No já jsem tady měl doteďka to on bistro, což je nějaký uh, nějaký domácí vrapy tam, tam dělají, jo? jenom nějaký, nějaký fast foodek a nějaký lahutkářství možná. A oni podávají pouze snídaně a obědy, což samozřejmě nestačí. Uh, tady vidíte, jak jsou, jak jsou na tom jakoby, jak jsou spokojení, takže oni jsou spokojení, že jsou v rušní oblasti, což se jim nedivím, a uh, získávají více stálých zákazníků, což je pro to on si provozovny strašně důležité, aby měli stálý zákazníky. Mají pouze dva zaměstnance, platí 85, je, vidíte, to já jim můžu zvednout nájem, to by nebylo špatný, jenže problém je, k to, tomu se dostaneme za chvilku. tady máte pracovní hodiny, to znamená, oni v 18 hodin končí v 18 hodin nebo v 7 hodin pak večer přicházejí domů ty lidi z těchhle baráků. Takže oni se nemají kde najíst. Proto jsem tady otevřel tu picerku, aby se měli kde najíst. No, a ty se dostáváme k tomu. Já bych jim mohl zvednout nájem, jo. Oni platí teďka 85. Problém je, že včera vydělali jenom 83, takže oni moc nevydělávají ve výsledku. Jo? Oni, oni jsou 2 dolary v mínusu v podstatě. Takže se bojím, že když jim zvednu nájem, tak uh, nebudou moc šťastní. Můžeme to zkusit, uvidíme. Tady máte ještě, si můžete podívat na jednotlivý zaměstnance, je tam roný a Berry. Uh, Berry mu se nelíbí, že to tam je strašně špinavý. A Roný uh, potřebuje ka kafe po ráno, aby mohl fungovat. Proto tady máme kavárnu jednu. No. Ten kavárnu. Počkej, my máme, my máme dvě kavárny, která vydělává víc. Tahle vydělává víc, ale platí méně. Tahle nevydělává tolik, ale platí víc. To, bych nejradši tuhle dal sem a tuhle zrušil. to, je, pak takový... Jo, oni, jsou, jsou trošku nešťastní z toho, že si na sebe nevydělají. Vydělali včera 96 a platí 140, takže jsou docela jako hezky v mínusu. měli jenom 16 zákazníků včera a z toho jenom 6, z toho vlastně stálých zákazníků je má rádo musíme s tím něco udělat. Pojďme se podívat na další tady věc, tady k tomuhle se dostaneme všemu asi ještě 21 minut, ty Blaho. Tahle hra to nabízí tolik, že že to možná úplně všechno nestihneme, asi ale pokusíme se. Tak, my máme tady kontrakty. Kontrakty uzavíráte s městem a město vám za ně vyplácí pak peníze. To jsou v podstatě úkoly, questy. Vezměte si to, jsou to questy, máte nějaký úkol, tak vezmeme si tady třeba ten první. Tohle to je nějaká městská plánovací komise se rozhodla, že v naší, že naše, naše oblast je zralá na další rozvoj. A chtěli, chtěli by, aby, aby, jsme tady vlastně měli 100 lidí, kteří tady bydlí nebo pracují. Oni nám zaplatí 1000 dolarů předem, což by se mi teďka strašně hodilo, a 2000 za, za splnění. No, No, tady určitě 100 lidí nemám, takže to nemůžu splnit. Co je to len 100? Máme se na další úkoly, třeba nějaký z nich splníme. Uh, ba, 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 ba. Takže zaplatím mi 2000 předem, 5000, když to splním, získám 100 bas, což je v basě v podstatě uh, to, jak se o vás ví, jak se o vás baví, jak vás, uh, vás uh, sdílejí na sociálních sítích, jo? Jak, se, jak se o vás prostě jakým způsobem jste se dostali do povědomí lidí. Čím více dostanete do povědomí lidí, tím víc lidí o vás má zájem, ať už u vás bydlet, nebo vás pracovat, anebo vás naštívit, protože turismus tady taky hraje nějakou roli. Tak a dá, dáme to jednu prestiž a prestiž je, prestiž to jsou takové hvězdičky tady a díky tomu já si pak můžu dovolit lepší věci, ať už Ať už postavit jakoby uh, různé lepší služby, nebo najmout lepší... Uh, najmout lepší... Nebo postavit větší kanceláře, větší byty a tak dále. Tak. A já potřebuji populaci 50 a víc. Já mám 74. A Přičkej, To jsem splnil už, ne? Nesplnil? Uh, či, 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 či. OU! Oh. Oh. Tohle To jsem rozhodně nesplnil. Ale dalo mi to nějaký prachy. Dalo mi to nějaký prachy, pičky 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 pičky. See if you enter this in... Jo, já potřebuji tisíc dolarů v, v, nájmu mít. Aha, no tak to je, to je zrada, to jsem nečekal. Počkej, to jsem si blbě přečetl. Máme 5800, takže ještě potřebuji 4200, je to krásný, to asi nedám jen tak. Ha, rozhodně to neudělám z set. No a ty kontrakty můžeme mít evidentně jenom dva, což je teda blbé. Já... Hele, sice, když zruším kontrakt, tak asi evidentně přijdu o těch 500, který mi dali předem, co? <laughs> to je blbé. Ach jo. Ne, my budeme muset tady udělat nějaký zásadní krok a někoho asi vyrazit. Platíme, platíme za tyhle ty joudy něco? I? I? My za ně platíme, evidentně. Building stuff. Tady. Uh, jo, to je tohle, to jsou tihle, to jsou tyhle, dobře a, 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 a. Pět denně. To je to tohle. Tohle jsem postavil. Hmm. Construction office. To jsem se trošku rozšoupl. Ne, to je tohle 100. Tohle 100. Large construction office. Operating cost 300, 300 denně. Jak to, že 300 denně? Tady píšou 500 denně. Ne, já tohle můžu zrušit, protože tohle teďka úplně nepotřebuju a 300 denně je moc. To jsem postavil trošku zbytečně, tak to zrušíme, zbouráme to. A nám stačí tohle, On to je základní kancelář těch stavařů, který vám všechno v podstatě stavějí. Tak to by se nám mělo zlepšit. To je 75 denně. Tyhle nám v podstatě dávají peníze. Tady můžete pak stavit. Tady můžete stavět byty, teda kanceláře, byty, restaurace a tady máte obchody. Dokonce můžeme postavit obchod. Jo? Můžeme tady přiřadit nějaký prostor, takhle. A z toho se stane obchod pak. Jo? Tady máme třeba kancelář. A můžeme tady přiřadit tomuhle prostoru kancelář. Tohle přiřazení toho prostoru je zdarma, jo? ono to nic neznamená, protože tam akorát vznikne takováhle věc a až do té najmete kancelář. A za to najmutí té kanceláře vlastně platíte, protože musíte pořídit to vybavení. To samý myslím, že byt. Můžeme si ale dovolit tady postavit byt. A já si myslím, že bychom si tady mohli postavit to Deluxe Studio, i když, jak to vypadá. Teď si ukážeme další věc a to jsou filtry v podstatě. A tady máte tady se vám zobrazí, jak je na tom celý váš barák, co se týče spokojenosti. Byty jsou spokojený, restaurace jsou spokojený. Uh, profit. Jediný, kdo fakt prodělává, je tady ta kavárna nahoře, což jsem čekal, ale na druhou stranu ono se to pak zlepší, jakmile půjdeme nahoru veš a tady budou nový kancly, nebo to aspoň to plánuji, jestli na to budu mít někdy peníze, tak tady budou kancly. Z hlediska estetiky nic, protože ještě nemáme nic, co by zlepšovalo estetiku. To jsou tady umělecké díla, různé sochy, obrazy a tak dále. On to je strašně mastný, takže já jsem si ještě nic ne, jakoby nepořídil. Doprava. Jak nám v podstatě proudí lidi, kudy nám hlavně proudí lidi. Já jsem si tady postavil. Tady na konci jsem si tady ještě zbytek tohohle, jsem si postavil schodiště, jakože tady budeme mít jeden výtah, druhý výtah a na konci bude schodiště, jo? že jsem si říkal, tak co kdyby se posrali všechny výtahy, tak lidi tam třeba uhořejí, tak nějaká bezpečnost taky, tak to musí být schodiště. Tak jsem si tam postavil schodiště, ale ono to úplně k ničemu, takže jsem to zase zboural. Tak výtahy, jasně, ty dokážou. Jo, oni budou mít taky nějaký rozsah, že jo? určitě ty výtahy, jakože třeba kdybych měl tady nějaký byty a jenom tady výtah, tak ono už to bude docela daleko pro ně. Uh, co se týče hlasitosti a hluků, tak samozřejmě restaurace vydávají nejvíc hluku a pak nějaké takové ty administrativní budovy. Uh, smells, což jsou pachy. Tak zase restaurace, tyhle ty odpady tady, nebo ty, ty kontejnery s odpadem a tady hlavně tenhle největší odpad jo, a uh, instalatéři. Odpadky, jasně nic, grime, to nevím, co je. Ha, huh. hm, dobrý. Tak, my můžeme tady postavit buď to základní studio, který nám bude dávat 140 denně, anebo Deluxe, který nám může dávat 215 denně. Jo, a vidíte to? My, abychom postavili Deluxe studio, tak potřebujeme aspoň jeden prestiž. A prestiž máme zde. A prestiž jsou hvězdičky. Ty získáváte za různé věci. Jednak za ty kontrakty, jak jste viděli, ale jednak z začátku hlavně za populaci, za lidi. Za každých, myslím, že 20 lidí dostanete jednu, jednu hvězdičku. Dostáváte ji i z nějakých těch uměleckých děl, ze šťastných nájemců, podnájemníků, dostáváte ji za splnění kontraktů a e, můžete o ně taky přijít. Tím, že se vám někdo odstěhuje, takže přijdete i o nějakou prestiž, což je jasný. Tak já teďka přemýšlím, si tady fakt postavit to Deluxe Studio, protože jasně, elektrika, voda, plyn, to je v pohodě. Vrchní patro v pohodě. Nesprítí to. Bohužel teďka možná nebudeme mít peníze na ten. na ty. Na ty, ty jak se tomu nedává. na ten kontejner. Ale možná, jo, se, my, my, my uděláme jednu věc, my to tam postavíme a my rozšíříme tohle patro. To by zas tak drahý být nemělo. Tak, aspoň to vidíte, takhle se rozšiřuje. A my to odpauzujeme a tady ty borci až jim to někdo jako řekne, tak výjdou nahoru. Si přečte ještě noviny. Bill. byl a Marvin. Hele hoši, byle a Marvine. Šup. Dopíte kavčo, přečtěte noviny a jdeme stavět. Jo. Takže, když chcete stavit nový patro, musíte tam přidat nějaký uh, něco, aby si tam prostě ty lidi dostali a to tím něčím je výtah, tím něčím je schodiště, to máme tady třeba, nebo tady v těch, těch spodních patrech, tam jsem dal schodiště. Samozřejmě schodiště je pomalejší, výtah je rychlejší, výtah ale stojí víc a porouchává se. Takže je potřeba mít tady tu partu, která to bude opravovat. No. Už se konečně tady, kdo to byl? Pojď byl, byl konečně, ale vleze, a vyleze. Jo? Schodištěm by to trvalo neskutečně neskutečně dlouho. Tak, a začnou tady stavit. Začnou tady stavit ten byt. To zrychlíme trošku. Tady hezky kladívka, poklepe na to a už se to staví. Už se to staví. Tady, já jsem tady měl dřív ty... Uh, Zapauzujeme to a zavedeme tam uh, elektřinu a plyn a vodu a všechny tyhle ty věci. Takže elektřina tady... Položíme kabely, tady můžeme zbourat, tady máme pak tohle, to jsou ty rozvody, ty musí být v každém patře a případně tady máme tyhle spoje, to jsou tyhle. My máme teďka v aktuálně používaných 50 přípojek a můžeme jich mít až 100, takže to tady jsme v klidu. Co se vody týče, můžeme jich mít až 60, máme jich 18 telefonů, 20, máme jich 11 a plynů. 10 a mám jich 7. Plyn, ten je na řadě příště, ten budeme upgradeovat v podstatě příště, respektive já to dostavím, těch, ty další dvě přípojky, tole třetí, že jo, a pak uh, budu se soustředit asi na kanceláře a pak až vydělám nějaký prachy, tak budu moc zase upgradeovat tu rozvodnou síť na plyn. Tak, postavíme elektřinu. Já to postavím asi v celý dílce, protože tady dáme další dva byty, abychom z toho měli nějaký nájem. Uh, co oni tam požadovali ještě? Oni tam požadovali vodu a plyn, takže dáme vodu. Opět. Vždycky to bublá, jak vodnice. A dáme tam plyn. Tady dáme v oba deluxe byty, takže to bude v klidu. Možná tady bychom mohli dát levný byt, protože tady bude smrad asi z toho, ne? Nevím. Úplně jsem nepochopil, proč tělonsí borci si stěžují někde na, na smrady. Tady, ne. Už si nestěžujou. Stěžovali si na smrdy. Ono, ono mám ke pocit, že trošku trvá v téhle hře, než se jakoby nějakým způsobem aktualizuje. Jo, I co se týče tý, uh, těch peněz. Máme minus 540 furt, ale já jsem zboural barák, který mi dával, který by bral 300 dolarů, takže by to mělo být teďka 240. Máme ještě 340, takže já v rychlosti, než přijdu o všechny peníze, tady přiřadím a ah, tady mám ten malý. Přiřadím místo baráku. My teďka můžeme stavit i větší, jo. Jak si všimnete, tak tyhle ty zabírají, kolik to zabíralo? 2, 4, 6 políček. Tady zabírají 8 už políček. Teoreticky bych tam mohl dát tyhle ty velký, ty 8 políčkový. By nebylo špatný, jelite se. Aspoň by se tady zaplnil ten dvou, dvousotový prostor. Zkusíme to, uvidíme, co tam můžeme postavit. A můžeme tam postavit uh, tohle, což na to ještě nemám, jo. To jsou, to jsou nějaký větší byty a ten byt musíme mít na lině aspoň dva prestiž, stojí to 250, což jako je, jenom 180 denně a hlavně vyžadujou uh, větší, větší jakoby rozmanitost malých obchůdků. Obchody nemám žádný, takže to musím zbourat a větší rozmanitost obchodů, který prodávají potraviny a nějaký další prostě produkty, takže no jsou v podstatě takový, taková sámoška, že jo takže tohle z toho já potřebuju zbourat a to zbouráme, i, prosím pěkně, jak? takhle, tak výborně, já jsem ještě neboural já jsem ještě neboural v téhle hře no, tak Postavíme tam normální byty zatím, takhle místo pro dva normální byty. Najmeme tam zase Deluxe Studio. A tohle si nemůžu dovolit, protože nemám prachy. Tak. Ale myslím, že teďka, jakmile tohle to dostavěj, tak už by to mělo stačit a měl bych být teoreticky v plusu. Protože tady už máme nájemníka, to je minus 300, jsme zbavili, tohle je 215, takže to je nějakých 515. Jsem 540, dostavěj tohle, tak jsem krásně už trošku v plusu. Uh, další věc, kterou jsme ještě teda nepokryli, teda jednak je ten bas, to bas vám umožňuje dělat jakoby mediální kampaně, nějakým způsobem přilákat lidi do bytů, infrastruktury, uh, obchodů, restaurací, kanceláří a tak dále. Jsou tady různé možnosti, které vám to odemyká takový bonus, takový extra bonusy. A, aha, už jsme v plusu 190. Víte, doktor umí. A um, influence. Influence vy získáváte, uh, ba, zatímco bas získáte od uh, kanceláří, myslím, že jenom od kanceláří, nebo od restaurací taky snad, uh, influence získáváte od uh, vlastně nájemníků, od, od lidí, co bydlejí v bytech. A influence slouží k tomu, abyste tady upgradeovali zase další věci jako typu uh, estetika, politika a nějaký operace. Jo? A to je třeba my jsme tady postavili novou tu kancelář na to stavění, kterou jsme teda teďka zase zbourali, ale evidentně to furt máme fajkovaný, jakože jsme to udělali. Nebo respektive nám to odemklo, odemklo nám to uh, větší tu, tu kancelář. Tak tady pak máme ještě další, další věci, které můžeme postavit jako například uh, tyhle ty uh, dealery s tím uměním. No a umění to je další velká věc v téhle hře. Umění je, uh, můžete kupovat obrazy, menší, střední, větší. Jo, je tady lobby, jako by taková hala, že vstupní do toho baráku, kterou já teda ještě nemám, protože jsem ji nestavil a lobby máte tady. Lobby jsou dvoupatrový, a to si možná postavím až tady. Teďka jakoby se blížíme k tomu konci, toho našeho plácku tady. Tak uh, my si tady postavíme dvoupatrovou lobby a tam pak můžeme vkládat různé umění. Že to umění tady máte malinký, nějaký obrázek, on stojí pět tisíc. Pět tisíc? Uh. Jo. A můžeme tady přijávat různé dekorativní věci to je spousta věcí, ke kterým jsme se ještě nedostali, ale na to už tady asi úplně nezbývá čas. E, Možná by to bylo jako extrémně dlouhý. Tady se pak kupují tyhle ty služby, o kterých jsem mluvil. Kuríři, voda, e, kopírky a tak dále. Víte tady i e, jakoby že to máte a že to funguje, anebo že to nemáte a že o to zájem, respektive o tohle zájem tady není. A to je problém trošku, který myslím, že to tady lehce jako nefunguje, mi přijde, protože já jsem měl kanceláře, který vyžadovali vodu a mi to psalo, že nikdo to nevyžaduje. To mi přijde trošku jako, že to nefunguje asi. <laughs> tak, co jsme tady ještě úplně nepobrali? No tady máte počítač, takový starý počítač, který vám věde takové eh, takhle informace o všech možných záležitost těch v té hře, taky statistiky v podstatě, takže pro všechny, kteří milují statistiky a chtějí se vlastně jako probírat těmhle se a věcí, jo, kolik máme elektřiny, kolik máme telefonu a tak dále. To, co jsem teďka proklikal ručně, tak máte tady všechno v seznamu, takže tady musíte proklikávat úplně. Ale nevím, je no, to všichni taky jako asi kliknu a vidím, že mám 151, než prostě kliknout, kliknout, nebo tady, ne, tady, ne, Tady. Ne. Tady. <laughs> jo, ještě to člověk najde. <laughs> Takže, ale určitě to má svůj účel. Tady jinak máme ještě uh, náštěvníky, který naštěvují naši budovu. To je taky způsobeno tím bazem, že jo? tím, jak se o té naší budově mluví. Co ještě, co ještě, co ještě? Tak, tady máme půjčky. Půjčky si můžete vzít. Můžete nějaký menší, větší, až ty největší mega půjčky, já mám teďka aktivní... Tři půjčky asi, dvě, dvě půjčky mám aktivní, dvě jsou odfavekované, dvě mám aktivní, splácím je uh, a víc už si vzít nemůžu, takže to musím nějak zvládnout s tímhle. Počet obyvatel, ať už v kanceláří nebo v bytech. A hmm, to je asi tak vše. To je asi tak vše. Takže to je Project High Rise. My jsme tady v 6 patře, ale můžeme mít až do 59. masakr strašně masakr. Takže se tam snad někdy dostaneme, tady nemáme další byt. A tohle je fakt, jak jsem říkal, a restaurace vytváří bas, výborně. Jak jsem říkal na začátku, je to skvělá hra pro všechny fanoušky tajkunů, pro všechny fanoušky těch manažerských strategií. A za těch 20 euro se to rozhodně vyplatí. Pokud však jako úplně jste, si nejste jistí, jestli by vás to bavilo, nebo to úplně není váš žánr, ale chcete si to zahrát, počkejte na slevu. Počkejte na nějakou slevu, jak bude zase nějaká slevou akce na týmu nebo někde, tak uh, pak se to rozhodně pro vás, myslím, vyplatí, protože tohle skýtá určitě hodiny a hodiny zábavy. Pokud teda vás tenhle žánr baví samozřejmě. <laughs> Takže jo, tohle bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tohle představení hry Project High Rise. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau!